Již úvodní čtvrteční koncert skupiny The Dust se odehrál před zcela zaplněným nádvořím mezříckého zámku Žerotínů. Mladí hudebníci se představili nejprve samostatným vystoupením, poté si na pódium pozvali 37členný smyčcový orchestr zdejší základní umělecké školy. Zahajovací program ve čtvrtek je docela zajímavý tím, že opravdu mladá kapela Dust si pozvala velký smyčcový orchestr. Je to přesně v duchu toho špalíčkového tvoření, které hlavně v 80. letech bylo pro tuhle akci naprosto přirozené, jakési dílny, jakési projekty, které vznikají speciálně pro Valašský špalíček. Tentokrát s tím ale přišli kluci, kterým je 17-18 let, hrajou báječně, líbí se mi to a ta parta, která se k ním přidružila, to slibuje velký zážitek. Iniciátorkou společného vystoupení byla Alena Jelínková, studentka Pražské konzervatoře obor skladba. Tohle spojení se mi odjakživa líbilo, tak jsem se řekla, že zkusím to zrealizovat a jsem velice vděčná, že se to povedlo. Teda kapela s mojím nápadem souhlasila, takže stačilo jenom napsat noty pro orchestr a sehnat lidi. Oslovili jsme bývalé žáky, absolventy konzervatoři a každé soboty jsme zkoušeli s ní velice rádi. Třídenní festival se vydařil. Karel Prokeš, hlavní organizátor jednoho z nejstarších festivalů u nás, již plánuje další pokračování špalíčku v příštím roce. Já bych byl rád, kdyby přede mnou byla spolupráce s mladými kolegy, kteří už 2 roky na tom velice pracují. Ty mladí kluci, především David Švager, na tom pracuje báječně, pracuje se s ním dobře a nese to své výsledky.